den. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Jak se jmenujete? Já jsem Kelly a jsem kouzelnice. Jaro. No! Já jsem nikdy v životě nepovedal, že nemám rád kouzelničky. Je to tady, já to já milujem kouzelničky. Jasně. Když se řekne kouzelník, tak si většinou každý představí muže. Já sama se setkávám s tím, že když řeknu, že jsem kouzelnice, tak na mě reagují, aha, takže ty asistuješ kouzelníkovi. A já opravdu, že ne. V minulém ročníku jsem tady doprovázela svého manžela, který je také kouzelník. No a letos jsem tady já. To byla moje iniciativa a on tomu ze začátku nebyl nakloněný. Jo, že bych se chtěla účastnit, ale já jsem se rozhodla hlavně z důvodu, že já jsem jdu na počest svého dědečka, který mě k ten kouzlům přivedl a on byl letos oslavil z té narozeniny. Takže to byla ta moje motivace, proč jsem jít. Byl mi vzorem nejenom tím uměleckým, ale hlavně lidským. Protože i když měl strašně těžký život, tak to byl neuvěřitelně skromný a čestný člověk. Všechno, co dneska umím, za to vlastně vděčím jemu. To ten základ, který mi dal. V tom případě děkujte. Je to vaše. To, co bych vám chtěla ukázat, je dobré vidět zblízka. Můžu se připojit k vašemu prosím stolu? Nech jí domluvit. Ulahčuji. Pozri, Jaro mení farbu. Pozri se na to. Připravila jsem si pro vás několik osobních věcí. Jakube, ano? Začnu s vámi. Se mnou, tak to je vynikající zpráva. Začíná se mnou. Mám tady 3 knihy. Ježiš, já jsem nečet ani nepamatuju. Každá je jiná. To je pravda. Počkejte, jestli nestihl tu... Vyberte si jednu, se kterou budeme pokračovat dál. Tak já nevím, máme tady... Životopis Edith Piaf, tak to byla tragická smrt. Upíří deníky, taky není špatný. A samozřejmě další kniha Smrtka, já bych volil Smrtku. Dobře. Děkuju. Tohle jsou dědečkovi karty. Diano, teď požádám vás. Zkontrolujte za diváky, že každá z těch karet je jiná. Ano. Jsou opravdu jeho? Ne. Ano. Diano, já teď budu takto projíždět balíčkem, aby mě kdekoliv zastavíte, kde budete chtít. Teraz. Teď? Dobře. Tuhle kartu bychom mohli vidět, ale my ji vidět nesmíme. Takže já vám ji položím tady a vy ji přikryjete dlaní. Položte na ní ruku. Později se k ní dostaneme. Tohle je můj dědeček, o kterém jsem mluvila. Tahle fotografie pochází z konce druhé světové války a je na ní ve stejném věku, jako jsem teď já. Mě pro tuto chvíli poslouží jako záložka do knihy. Jakube. Ano. Já teď budu takto projíždět knihou. Ano. A vy mě kdekoliv zastavíte. Samozřejmě. Pojďte. Teď. Já vám za malý okamžik ukážu stranu, kterou jste si vybral. A vy si zapamatujete číslo té strany a první slovo v textu. Neříkejte to nahlas, zapamatujte si číslo strany a první slovo. Momentíček. Už si to pamatuju. Stejně jako Diana, položte ruku na knihu. Od srdce. Výborně. Tyto tabulky používal dědeček ve svých vystoupeních ke spiritismu jako prostředek komunikace s neživými. My se dnes večer pokusíme o experiment. Pokusíme se zjistit, jaké slovo viděl Jakub ve své knize. Aby se na tabulky dalo psát, přidáme křídu. A teď poprosím vás, Marto, stejně jako já, uchopte tabulky
A ať se děje cokoliv, nepouštějte je z rukou. Prosím o klid. Ježišmarja! Cítíte to? To je ta křída? Zdá se, že je hotovo. Můžete pustit. Jakube, řekněte nahlas. Jaké slovo jste viděl? Viděl jsem v knize slovo když. To tu neznáš, Anto. On to tam napísal. Ale není všechno, co je tam napsané. Diano, podívejte se, jakou jste si vybrala kartu. To sedí. Ještě jednou na ní položte ruku. Přikryjte ji rukou. Jakube, jakou stranu jste viděl? Amen. 172. 172. Představte si, že teď najdu vaši stranu. Část z ní vytrhnu, složím na malý kousek a pošlu Dianě pod ruku. Nalistujte vaši stranu. Ta strana tam není, je utržená. Ukážeme, co se stalo. Strana nám chybí, podržte takto knihu. No a Diano, podívejte se pod ruku. Já se bojím. Nic tam není? No. A o tom je právě magie. Že nic nemusí být takové, jak se na první pohled zdá. Tam to je. Vytáhněte to ven. Máme tam stranu s číslem. 172 slovem když. A samozřejmě nám dokonale pasuje do knihy. A já vám děkuji za pozornost. Jednu věc, tady je to celý obklopený kamerama, všichni to vidíme ze všech úhlů, ze kterých to je vůbec možný. A stejně. Vidíme to, co vy. To, co vy. Šest roku to hovorím, táto show mala vždy zlých kúzelníkov a potrebovala dokonalú kúzelníčku. Vy ste prišli, ja som na vás čakal, kde ste boli celú tú dobu. Bylo to úžasné. Každý Vánoce mi takhle psal pohledy, říká, kdy už to přijde, ta kouzelnice. Neuvěřitelný. Velká gratulace, byla vlastně úžasná. Smrtku si můžu nechat? Ano, dáváte na památku. Děkuju moc krát. Bez si to na pokoj, zítra mi povíš. Takže za tu smrtku a za ten paní vynikající výkon, já říkám ano. Diana? Ano. Ano. Máte 4 krát a plus tých 400 ľudí za nami áno, asi 404 krát áno, postupujete do ďalšieho kola. Jaro má obľúbeného kúzelníka. Paráda. Neuvěřitelný, môžete obejmout. Gratulace, gratulace, krásný vystoupení. Já nevím, ako si to robila, ale děduško tu byla s námi. Tam strčila tu fotku, tak ta fotka pak vytrhla tu stránku.
Ale já jsem nic necítila pod rukou. Ještě a to bych jako, ještě to bych si řekl dobrý. Jak to dostala do té karty, ale. Výborný to bylo, musím tě pochválit. Super. Děkuji.